zdravím opět u farmingu. No a jdu opět maturovat. Tu tady mám nachystaný, abych ten přejezd neto. A jdu tady zase maturovat s CPčkem. Jsem koukal, že s lisama jezdí za kombajnem, tak já jdu zkusit věrák. Souhrať udělá dvě. Tak a... Co je tohle za pole? Kde to jsem? 52... Tady jsem to zkoušel s tím adaptérem, ale jakmile jsem do toho dal adaptér, tak už mi tady nefungovalo jen toto oné. Tak, nahrát, aktivovat. Jo, hele. Jo, on si to sám zkusit. Já nevím, jestli je, který mám nastavený ty souvratě. Jestli si má couvnout, anebo jestli má mazat. Pocouvne si.
zvědavý, jak tady budou. Ona si počká. Tak, to jsem zvědavý na tebe. Co tady budeš tvořit? To měl by to vyzobat všechno, protože sběrák je 18 metrů jsem dal. To měl stáhnout na první dobrou. Jo, hej. Tak to nemá chybu. Tady jak jsou ty sběráky, tak tady tenhle ten 12 metr, co jsem používal, tak ten nechával fousy takový, že tam vždycky někde něco zůstalo, tak jsem tam dal tady ten 18 metr a vypadá to, že ten 18 metr úplně vyhovuje. No tady jsem zdravý, jestli si tamhle zajede vysypat. A přesejpací vůz teďka tady na tomhle malém poli nepoužívám, protože se udělaly změny tady na tom couráku. Jo, tady na tom originále je kapacita těch 50 tisíc. Tady jsem se tím nějak nezabýval, ale tady jak už je ta standardní, tak tady je malá nástavba, to je na 40. A tady tenhle stavělka už jde 50, 100, 200. Takže to by se tam mělo vejít. To budou jezdit takhle. No a to vypadá, že se ani překážet nebudou. Neměli by se nikde potkat. Protože jedou pěkně za sebou. No i když neměli potkat. On když pojede vysypat, tak tenhle trouba nebude čekat, že jo?
Hele, on jede vysypat. On tady bude čekat, až se vrátí. Se trefil a on fakt čeká, až se vrátí a pojede. Teďka jde o to, jestli stojí tak, aby mu nepřekážel. Hola, jak to tam pustil. No ne, keke. No tak tady tohle jako fakt nemá chybu, se mi to líbí. Ano, tak už jsi to uložil, dobře jsi udělal, no. A já pojedu do Mega Marketu. Jo, tady na tu zkoušku jsem si říkal, že nebudu brát nějaký velký pole, kdyby se to nějak dotrtkalo. No a takhle si to bude ujnírovat, jako vždycky vyženu na misi. No a já bych si tady mám teďka ty pole, co jsou, tak je mám nachystaný na setí. Ty jsou jenom obdělaný. Takže já bych si mohl tady spokojeně sít a on by mi to tady takhle pěkně dlachnil. Já myslím si, že na ty souvrati, kdyby oni se potkali, tak on stejně
tak by mu dal přednost a uvidím. Ale potkat by se neměli. Teoreticky. Ale se nebudu bát dát těch 20 peláší. Už je tak ohleduplnej. No tady tomu se mohl dát klidně, aby necouval, aby tam, ale ať si zacouvá, baví ho to. Může mohl mít tu souvrať za oblenou, kdyby jenom projížděl. A ty budeš čekat, nebo pojedeš? A tak on jede. On bude začínat zřejmě z druhé strany. A tady se potkají. Drc. Takže čára přes rozpočet tady. Tak, ať se tak nedusí. No, no, on se tady zvracel. Takže teď už udělá volovinky, se kochat pěkně.
Dvou síska máme jako ten. Sheamus. Že ona teďka jede vysypat a já bych měl čekat. Jestli to do mě nenačaní. Mě by si všímat neměla, protože tenhle courák není na to, na obilí. To jsem z něj odpáral dopryč. Já už jsem se lehl, že to do mě napořil. No. Volka ta se nezdá, ta umí, no. Ale jak jeli proti sobě, jak ani jeden nebrzdil, jak to do sebe nabořili. Tak já jsem si říkal, že jela docela pomalu k tomu, k tomu na to vysejpání. Tady ty políčka, tady tyhle ty políčka, co jsem tady měl, tady jsem měl ječmen a tady jsem měl pšenici, tak ty jsem si sekal sám. Proto jsem tam měl nastavených těch 15.
někdo tam. Teďka bude pelášit jak dračice. Teďka. Ale tak hlavně je to, že sype většinou, když takhle to drcne, tak přestane sypat.
Mohl jsem to Holanda přesunout blíž někam, ale zase ať si holka zajezdí, ne? A když už teda se trefil, tak ho radši nechám stát, ať mám jistotu, že to vysype. Kolik tam toho má vůbec? No, ale jak to jde akorát. Akorát naložený courák, no. Ale je to šikovný, že ten počká, že on si tady za to zadraní a... To ještě jde vysypat. Jste čekal, že tam skončí.
Tak, další úspěšně naloupená sláma. Vypadnu z traktoru zase. No a šupsky do toho. Do megáče. A tady nic nejede, tak je to good. Tady mi dá 30. Ano. Vyda. 40 papouchů. Pozbírat tak. Šup. Ještě mrknu na bioplinku, ta by měla být prázdná, takže jedu stejně okolo, tak ji tam nafedruju. Ta
Tady mi teďka stojí všechno. Myslím výrobáky. Pro ty, co rádi dvojsmysly. Jsem plnej, ne? Jo, tak ten digestát je tady. Jo, je distribuce, takže mám. Co tady tyhle ty? Jsou ty šušky. Je zajímavé, že jsou koupený a nejde to do nich.
Tak, kolik toho máš, obluda? Ne, ne, ne. Tak, poslední lopatu. A je to. Milá běto. No, já tohle můžu hned zakempit, protože ten se ani neumazal, jak tam stál. No a já se opět loučím a zas někdy příště. Čus, bus, autobus.